Já myslím, že způsob, jakým žijeme, se dost odvíjí od dvou základních hodnot, které jsou pro nás důležité. A to je úcta k životu a svoboda. A když teď v tomhle kontextu hovořím o životě, tak mám na mysli to, co hýbe mým tělem. Mám na mysli onu sílu, která hýbe mými plícemi a způsobuje, že dýchám. A taky to, co mi dává, že vidím, to, co mi dává, že slyším, a to, co mi dává, že cítím. Hovoříme o životě, tak mám na mysli jemné, ale intenzivní chvění, které vibruje a proudí prostorem. っていうのは、人に限らず どの命どの生き物も持っているもの、生きているっていうことを作り出しているの根本にあるもののことを命と呼ぶ。その根本にあるもの、そのおかげで私たちはみんな生きているし、でも一人一人自分の道があって、それが一生になっている。Svoboda je pro mě především pocit nebo stav, který se dá jenom hodně těžko popsat slovy, ale kdybych se ho měl pokusit nějak přiblížit nebo obkreslit, tak pro mě určitě svoboda tkví například ve schopnosti obstarat si sám svoje základní životní potřeby. A taky v připravenosti přijímat bolest, trápení a nepohodlí jako trénink a jako zkoušku. Svoboda je totiž volnost. Je to volný proud, když jsem schopný cítit život sám sobě, v ostatních lidech, v živých tvorech a v prostředí. A v neposlední řadě pro mě určitě svoboda tkví v čistém svědomí, v rovnováze, v jasném vidění a ve volném pozorování a v síle odolávat vlastním slabostem a strachům. Kouju 自給自足というか能的な暮らしというか、他に耐なるべく他に頼らない生活っていうのを目指して生きていると、命の大切さっていうのには、今までずっと都市で生活してきたような生活では体験できなかったような大切さが身に染みて分かってくる。Náš životní styl je o tréninku a o neustálém hledání svobody. A je jasný, že tahle cesta není pro každého. Ne v každém je třeba taková touha po svobodě nebo po cítění života. A ne každý má tak volně průchodnou výchozí sociální nebo psychofyzickou situaci, ale v zásadě si myslím, že kdo chce, kdo má tu motivaci a je mladý a zdravý, tak po téhle cestě může jít. Japonka. Zůto svatý jenom nakade. Nukumori ni
身を委ねて、快適に身を委ねて、そうやって生活していると自分が生きていて何かができるっていうことを忘れてしまいがちなんです。もう私は生きてる間に何かをしたいから、そのためには立ち上がってまず何かをする。でそういうことができない、また怠惰な自分がいて、そういう自分に挑戦するために立ち上がって散歩に行って森に行って帰ってきて薪を割って洗濯手洗いでして、そういう生活をしてるんだと思う。Co si tak vybavuju, tak nějaký myšlenky a motivace a nezávislosti, ekologie a nízkonákladovosti byly vždycky v mém životě nějakým způsobem přítomný. Jo. Já jsem vyrůstal víceméně na vesnici a mezi různými druhy dobytka, drůbeže a prací mezi záhonky. A vlastně nás už od začátku rodiče vedli nějaké blízkosti přírodě a k soběstačnosti. No a nějaký svět teorie potom přišel přes studium na univerzitě, studium environmentálních studií v Brně. Ale jako takový ten opravdu první nakopávák, to bylo až v Japonsku, na workshopu taneční Kamina Tanaki, nedaleko Fuji, kde vlastně půlka dne byla práce v tom workshopu a trénink těla a workshop tance. A v druhé polovině dne se pracovalo na poli, nebo se staralo o chod té farmy, kterou on tam založil se svou uměleckou skupinou v 80. letech. No a až tam vlastně to ve mně zbudilo tu pravou vášeň pro soběstačnost a pro takový způsob života, kde se harmonicky skloubí právě ekologie, nízkonákladovost a nezávislost. A vlastně začal jsem tu soběstačnost víc do svého života pouštět, vědomně. No a tam jsem taky potkal svoji nynější manželku, Fukiko, a spolu jsme začali cestovat.東京という日本の首都で生まれました。普通に都市型の生活で育ってきました。ガスを使ってお湯を沸かして、それで電気を使って生活するっていう普通の都市型の生活ですね。プロのダンサーになって それで生計を立てていくっていうことを目標に留学して勉強してたんですけれども、なんか違うなって思うことが出来事がいくつかあって、自分は本当に何になろうって考えてたんですね。卒業公演のショーイングを学校でやる機会があって、それを見に行ったんですね。でその時には自分の未来を見に行くようなつもりで、彼らはもう勉強を終えて、それでプロのダンサーとしてこれからキャリアを始めるっていう段階まで来ていった。私の通ってた学校の学食にはルールが一つだけあるんですけど、この一つだけのルールは自分のお皿を自分で洗いましょうということなんですね。でちょうどそのショーイングが終わって降りてきたら、学食のその紙に Do your dishes って書いてある紙の前のシンクに山盛りのお皿とかスプーンとかスープ皿とかフォークとか、とにかくたくさんの洗い物がたくさんごっちゃ混ぜにぶち込んであったんです、その中に。しかも食べ物が入ったまんまでそこに放り込んであったんですね。で要は自分の食べるものを処理したり、その洗い物をすることまで頭が回らなくて、そこにとにかく放り込んじゃったっていうことだったんだと思うんですけど、それをね見た瞬間に、私はこういうふうにはなりたくないなって思ったんです。
なんかその時に自分が目指していたダンスっていうものとなりたい自分っていうもの、それから、私がその時やっていたダンスっていうものが噛み合ってなかったのが、何かふっと分かったのは、そういうふうにね、都市型の生活をして、それでお金を使って作品を作って、それを売っていくっていう、そういうふうに都市で芸術活動していくっていう生き方は私の生き方じゃないんだなって気づいたんです。で、それからじゃあ私の道って何なんだろうって思って、それから探し始めたんです。ちょうどそういう時に現在の夫が一緒に旅に出ようって言ってくれて、それで2年の勉強を終えてすぐ2人で旅に出たんです。その旅でもう本当にいろんなことを学んだ。No, my jsme pro to cestování měli několik motivací. Jo, jednak samozřejmě poznat svět a rozšířit si obzory. A už během toho jsme se vždycky snažili získat co nejvíc za co nejmenší cenu. A přitom ale nebýt příliš obtíží pro svět a pro druhé lidi. Jo. Ale vedle toho, tou důležitou motivací cestování a hlavní pro mě, bylo studium. Jo. A jedno z hlavních předmětů tohoto studia byla právě soběstačnost. Takže my jsme cestovali od různých komunit a farem a rodin, spolků a jednotlivců, který nějakým způsobem uvažovali podobným směrem jako my a od kterých jsme se měli co naučit. No a s těmi jsme zůstávali a od těch jsme se učili. No, takhle my jsme zůstávali třeba s komunitou domorodých Maorů na Novém Zélandu. Pak jsme se na Zélandu stavovali u různých rodinných farmiček a soběstačných celků, skupin. No a podobně jsme to pak dělali i v Malajzii, ve Vietnamu, v Indii a v Evropě, třeba v Rumunsku a v Bulharsku. No, až jsme přijeli do české vesničky Šumice v Banátu a tam jsme zůstali potom asi 4 měsíce. Tak Šumice, to je jedna z českých vesniček na jihu Rumunska, v rumunském Banátu. A je to právě jedna z těch 6 vesnic, které tam byly založeny v 19. století českými emigranty. Jo. A my jsme tam jeli jednak s motivací se učit o české kultuře 19. století, venkovské kultuře, k jejíž konzervaci tam tak trošku došlo. A vedle toho o soběstačnosti, protože ten způsob života, který oni tam vedou, by se dal nazvat soběstačným. No a vedle toho jsme chtěli i pomoct místním lidem, protože vlastně tam z původních 400 obyvatel, jich tam zbylo nějakých 70. A to jsou veskrze staří lidé, kterým ubývají síly. No a my jsme jim chtěli pomoct s jejich prací v polnohospodářství a vlastně pomoct jim udržet se v tomhle způsobu života, do kterého se narodili. No, když jsme tam přijeli, tak jsme vlastně neměli vůbec nic. Jo. Neměli jsme ubytování, neměli jsme známosti, ani přátelé, ani moc peněz, ale postupně se nám podařila získat důvěra od místních a oni nám nakonec dokonce půjčili jednu
takovou malou kolíbičku pod lesem, potom chalupu ve vesnici a dávali nám spoustu jídla, oblečení, rád a vědomostí. A my jsme jim za to pomáhali právě s prací v polnohospodářství a v domácnosti. No a vedle toho já jsem ještě působil jako varhaník v místním kostele. No. A protože v Šumici jsme vlastně nepotřebovali peníze k životu. Takže my jsme byli schopni uspokojit svoje základní potřeby skrze spojení s místními. Tak jsme se už hodně přiblížili tomu našemu ideálu nezávislosti na politicko-ekonomickém systému současnosti. Jo, ale pořád jsme byli ještě tak jako hodně propojení s tou místní komunitou a vlastně na ní závislí. Jo. Měli jsme sice už svůj prostor, jo, a svoje záhonky, kde jsme mohli pěstovat vlastní zeleninu a už jsme neměli status hostů, už jsme byli o něco dál než při tom cestování. Ale pořád to byl ještě takový přechodový bod. Jo. Ale důležitý schůdek do další úrovně. Po Šumici ten další schůdek bylo Japonsko. じゃあこれ早速買っておいて使おう。油にね、なんかさ。V Japonsku my jsme zase hledali místo, kde my jsme byli blízko přírodě, kde my jsme měli prostor bydlení a prostor k farmaření a našli jsme to v jedné vesničce v Naganu skrze přátele a bydleli jsme u jedné hodné domácí, která měla dům, který nepotřebovala, který jenom potřeboval opravit. A tam, protože ta vesnice byla obývaná zase převážně starými lidmi, a navíc trpěla urbanizací, tak tam bylo spousta opuštěných ploch, opuštěných polí, která my jsme mohli používat, která my jsme mohli obdělat. A zase záviselo jenom na dobrých vztazích s místními, kdy jsme si ty pole půjčili za oboustranně výhodných podmínek, kdy my jsme kosili trávu a starali se o ně a měli je upravená a za to jsme je mohli využívat. No a snažili jsme se být taky dobrými sousedy, což byla důležitá podmínka a toho, že nám důvěřovali a že jsme jim tam nevadili.